Země úsměvů, operetní dílo France Lehára, tohoto absolventa pražské konzervatoře se kdysi jmenovalo Žlutá kazajka. Po několika letech se skladatel rozhodl dílo přepracovat a pod názvem Země úsměvů slavila tato opereta u diváků velké úspěchy. Jak známo, obecenstvu vůbec nevadilo, že opereta nemá obvyklý šťastný konec. Lehár sám prohlásil, udělat v tomto příběhu šťastný konec, to by byla lež. Nejen tento záměr můžete ocenit Zemi úsměvů na jevišti Severočeského divadla v Ústí nad Labem ve středu 19. prosince od 19 hodin.